Čau lidi, tady Sanchez a Vahe. Zdravíme. Tak přijďte příští týden 21.4. do Aupark v Žilině. Bude tam brutální battle, top Slovak dancer. My tam budeme v porotě, budeme dělat jakože hrozně chytrý, ale těšíme se na tu jakoby slovenskou úroveň. A ještě s náma tam bude Dano, kámoš z BDS, takže přijďte, těšíme se na vás, dáme afterparty a zničíme se tam. Tak. Aj. Peace. Bambolero.